Dámy a pánové, já všechny vítám u dalšího dílu hry The Last of Us Remastered. V minulé epizodě nám bohužel umřela Tess. Potom jsme zdrhali vojákům, potom jsme prošli asi dalším kouskem metra hádám a potom jsme se dostali až sem, protože jsme pátrali po nějakým starým známým, který by nám mohl poskytnout auto. A ten starý známý právě bydlí tady v části městečka, nebo řekněme spíš už, že bydlí kousek za městečkem, kde je hodně zombíků, OK, a kde on si tak nějak nastražuje svoje pasti proti těm zombíkům a je to tady celý takový prázdný, žije tu právě jenom on, nikdo moc jiný, takže tak. Každopádně my ho samozřejmě v dnešní epizodě najdeme, nebo pokusíme se ho najít a jo, to si myslím, že by bylo tak všechno na úvod a my se na to můžeme vrhnout. To je kokot. Do píči. Týpek nás tu, vole, chytnul celkem, no. To je celkem průser, ale protože jestli naběhnou zombíci, tak jsme pěkně v kundě. A je to v píči, klikr, vole. Klikr. Tak to budu dělat stokrát, tohle, dámy a pánové, tohle budu dělat stokrát, protože ty píčo, dívejte se, kolik jich tady jde, vole. Podívejte se, kolik tady jde. Pohni, Elí, kurva, pohni. Přeby, kurva, přeby. Dobrý, ten je mrtvej, nestává, co tenhle ten? Tak, ty pičo, tady už běží klikr. Je to klikr, že jo, je to klikr. To je pěkně v píči. Ty vole, tak hluboko v prdeli jsem dlouho nebyl. V žádné hře. Takhle hluboko v prdeli jsem fakt dlouho nebyl v žádné hře. Aspoň, že máme nekonečno nábojů, teda aspoň myslím, že máme nekonečno nábojů. Protože já si myslím, že už by mi ty náboje dávno došly. Ne, a je to v kundě. Čo, toho dáme, toho klikra, už ho dáme, dámy a pánové. Yes, máme klikra, dámy a pánové, zamrdal jsem ho. Pojď, kurňa. Ježíš, ono to má ještě druhou pasáž. Dámy a pánové, tak to je v piči. No, ještě je na sebe přilákej, vole. Ještě je na sebe přilákej. Aha, já střelím po té Ellie, do prdele. Dobrý. Kamo, ale tak to nejde. Je moc těžký na mě. Ještě když se hýbe, vole. Dívej, a teďka na mě ten klikr aspoň nemůže, hehe. No pojď sem, klikříku. Pičo, ale tak když jich tady nabíhá, vole, 150, tak jak, vole, ona mi to má uvolnit. Dobrý, je to. No jistě. Já ani nevstanu a už po mně jde, vole. A už je na mě. A máme ho tak, pičo, náboje. Ne, klikr. Lepší klikr, lepší, vole, klikr než náboje, zdrha do piče. Co jsem teďka řekl, lepší zdrha do piče než, vole, být s klikrem, tak.
piče, jak můžeš ještě žít? Kurva, kam oni zdrhli, ale? Dámy a páni, to je na mě složitý. To je na mě složitý. A tady je ta trubka, oh yeah. Zales. Dobrý, zavřel to. V pohodě, v pohodě. Já jsem rožil místo, abych se na něho podíval, super. Dobrý, zeberu si oba, zatímco on tady vole zápasy s klikrem. Super, vyměň to, tak. Měl má náboje, super. Dobrý, dobrý, ty vole náboje pozbírané. Tady nic? Počkat, teda tady něco bylo, tady byla pálka, aha. Tak to já si nechám trubku, sorry. To já si nechám trubku. Tak na ně ser a běžíme prostě, já nevím, proč po nich střílíš. No. Jak ví, jak se jmenuje, kurva, ta Ellie? Jak ví ten Bill, jak se jmenuje ta Ellie? Turn around. All right. Get on your knees. Don't test me. Just take it easy. Any bites? No. Anything sprouting? Oh, God damn it! I'm clean. If I see so much as a twitch. Ow! Stop. Son of a bitch. You done? Am I done? You come into my house. You set off all my traps. You damn near break my shooting arm. Who the fuck is this punk and what's she doing here? I am none of your goddamn business, and we're here because you owe Joel some favors. And you can start by taking these off. I owe Joel some favors. Is some kind of joke? I'll cut to the chase. I need a car. Well, it is a joke. Joel needs a car. Well, if I had one that works, which I sure as hell don't, what makes you think I'd just give it to you? Huh? Yeah, sure, Joel. Go ahead. Take my car. Take all my food, too, while you're at it. By the looks of it, you could lose some of that food. Listen to me, you little shit. No, fuck you! You handcuff me! I need you to shut up. All right? Whatever favors you think I owe you ain't worth that much. Actually, Bill, they are. Well, it don't matter, because I don't have a car that works. But there is one in this town. Parts. There are parts in this town. Meaning that you could fix one up. All right, if I'm gonna do this, there's some gear I'm gonna need. All right. It's on the other side of town. Now you help me go gather it, and maybe I can put something together that runs. But after this, I owe you nothing. That's fine. A couple days from now, we'll probably be dead anyway. Good. Follow me. Whole goddamn town's booby-trapped. Best stay right on my ass. Can't miss it. Knock it off. All right. No jo, no. 20 let po začátku apokalypsy už je problém sehrat nějaký to autíčko. Máme jenom součástky po tomhle z tom městě a ze součástek budeme muset to auto složit, nebo respektive nějaký opravit. Každopádně já bych mohl, tady mám, dobrý. Tady já mám všechny léčení, ale já bych si mohl přepnout na zase na revolver, přebít ho, že? Mohl bych se vyléčit a vyrobit si ještě jedno léčení. Tak. Kudličku? Nemám kudličku. Škoda. Škoda, že nemáme kudličku. Každopádně se tady leží, tady je vole... Celkem lootovní vole království. Kudly byly modernizovány. Nice. Kudla vydrží o jeden víc úder. Tak to je super, ty píčo, to je fakt super.
A to mám přebitý. Tak nic. Tak nic, tak to je ale super, že takhle můžete najít ty vole nějaký návod na vylepšení po světě a potom mít vylepšenou například kudličku. Bilova mapa. Aha, OK. Moc pěkný. A tady trubka vyměníme určitě, ber to. Tak, a co dál? To nám ty kudly celkem rychle vylepšili, že? A když už jsme u nějakého to vylepšování, ne, mám furt těch 50. Furt nemám těch 75, do prdele. Už by se to hodilo. Už by se to fakt hodilo, no, těch 75. Door open. I got it. We have to cross to the other building, up the stairs. Let's move it. Just stay with me. Zajímavý, že jak nás kontroloval, takže neskontroloval i Ellie, protože kdyby zkontroloval i Ellie, tak zjistí, že je pokousaná a zjistí, že je imunní, no. Ty vole, oni se tady zas přeřvávají, vole. A, nějaký dopis, přečtem samozřejmě. Nebezpečně blízko města jsem zahlí skupinu lovců, naštěstí je zahnala tulpa nakažených. Dá další výstražný cedule, ať jim dojde, že je to vánoční. Zajímavé. O, prášky, super. Už jenom kolik? 20 prášků a máme to vylepšení na ty klikry. To vylepšení na ty klikry nutně potřebuju, protože ti klikři mi fakt dávou na prdel. A prostě jakmile budu mít to vylepšení, tak bude mít aspoň nějakou šanci se vždycky jim ubránit. Každopádně, já furt nemám, pičo, tu izolepu, nebo co to chce po mně. Co tady jdeme přes hajzlík? Ne, nemá tu díru. Tady lezem, aha. Ty vole, nezdrhej mi ale byly. Nezdrhej mi byle, vole. No, teďka jsme zažili celkem jako, pár nemalých soubojů, celkem jsme zdrhali, celkem jsme vole stříleli, takže teďka by mohla být nějaká klidnější část a ta klidnější část právě probíhá a nejhorší na Last of Us je to, že ty klidnější části jsou krátký, dost krátký. Tak, něco tady vole na hajzlíku, nic. Tady baseballka, proč mi to nabízí furt tolik těch baseballek, když já mám prostě, já mám vole trubku, já nechci baseballku. Trubka je nejlepší ze všeho. Samozřejmě. Slez to. Ale nesmíš mi bránit v tom průchodu, víš? On prostě, když to chceš přeběhnout, tak on. Ne, nebudeš mě předbíhat. Tak, tady něco. Ne. Nic. Jeden z nich je uvnitř. No, tak to se Billy o něho postará, ne? Měl by se o něho postarat. Billík. A, tady je. No jasný, Billík ho zabije. Billík ho zajebe. A pěkná hlavička, ty vole. Pěkná hlavička, no. Týpeček má od všeho klíče. A, konečně můžu být první. Výborně. A co pak máme tady? Zase další nůžky, ale žádný pojivo. Tak, ten už bude mrtvej. Proč nespravíme jednu z těchto svých aut, přesně tak. Že by třeba, protože potřebujeme benzín a baterku a vzhledem k tomu, že benzín degraduje a že do píči a že baterky se vybíjejou, tak je to problém, no. Tak to je v piči. To je v piči, no, dámy a pánové, to je v piči. Já pokaždé, co se střetnu s nějakým skurveným zombíkem, tak mám, vole, problém a chcípnu. Ty vole, toho klikra jsem načal, takže ten by nemusel být teďka takový oříšek. Zdrej, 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 zdrej.
Kurva, Elizas, do píči. Kde jsi? Dobrý. Máme to. A teď už jenom tady. A to by bylo taky. Dobrý, zvládli jsme to na podruhé. Nebylo, není to tak hrozný. Nebylo to tak hrozný, dámy a pánové. Máme to na podruhé, OK. Ty vole, zas tady souboj století a zas nulové náboje. Klasické, vole, klasické hry se zombíkama. Souboj století vždycky a nedá ti to náboje nic. Úplná klasička, no. Tak kam teďka, ty chytráku? Počkej, já se tady ještě podívám. Tady můžou být dobrý věci. Víš, ne? Ne, vole, flaška tu je. Flaška, kterou stejně nepoužívám. Tak nic, no. Tak, tady něco nemáš? No, aspoň něco. Mám strach z normálních lidí, to já taky. Já mám mega strach z normálních lidí. Já můžu být jenom s divnýma. Ty vole, co je tady? Kostelík? Jo, kostelík. A tady předpokládám, že půjdeme semhle. Co? You don't touch anything. Can you close the door? Let's gear up. What? I need a gun? No, you don't. Joel, I can handle myself. No. Just stay here. It's fine. Just wait around for you two to get me killed. Well, this goes on record as the worst fucking job you've ever taken. It's up there. How in the hell is Tess okay with this suicide mission? It's actually her idea. Really? Well, the broad's not as smart as I thought she was. But, fuck her. Seriously, you gotta take that kid back to where you found her. I can't just take her back. Then send her packing, let her find her own way. Look, let me tell you a story. Once upon a time, I had somebody that I cared about. A partner. Somebody I had to look after. And in this world, that sort of shit's good for one thing. Getting you killed. So you know what I did? I wisened the fuck up. And I realized it's gotta be just me. Bill, it ain't like that. It's bullshit. It is just like that. Hey! What I say to you when we walk down the steps? What I say? I'm just fixing your stupid pile. Don't touch. God damn it. You keep babysitting long enough and eventually it's gonna blow up in Bill, your face. Can we please just get on with it? Here. Let's get on with it. Tak jo, máme broku, ty píčo, máme konečně broku. Hej, jak říkal ten Bill tomu Joelovi o té testy, vole, tak on vlastně to neví, že je mrtvá, no. On to neví, tak proto mu to povyprávěl a chudák Joel mu řekl, no. To byl vlastně i nápad tady převádět Ellie, no. Co už, ale máme broku, ty píčo, máme broku. Oh je, yeah, to se bude na klikry hodit, to se bude na klikry hodit. 4 náboje do revolveru, nádhera. Hej, mě tak sere, že prostě, že mi to nedává ty náboje do té pistolky, i když bych mnohem radši prostě, co to miluji, prostě radši bych měl náboje do pistolky, než mě ty náboje do toho revolveru, protože ta pistolka prostě střílí, vole, naraz, když to ten podělaný revolver, vole, má jenom 6 nábojů nebo kolik, jeden zásobník a prostě se to rozmrdá, vole. Nebo rozbrdá, prostě vystřelíte a máte to v piči netka jeden zásobník. Když to tady s tou pistolkou, tak střelíte několik nábojů můžete vystřelit, snad 20 až a jste v pohodě.
No, každopádně vylepšíme si, nic si nevylepšíme, protože jsme level 1, nejsme ani level 1. Takže si vylepšíme pěknou píču. No a všecko je level 1, no. A my nejsme ani ne, my jsme level 3, dobrý. My jsme nástroje 3. Jo, aha, ono to funguje takhle, že na každou zbraň je to jinak. Jo, už to chápu, už to vidím. Tak můžeme... Zásobník, zpětný ráz, dostřel. Střelba, ne? Počkat, já to vole... Jo, už to chápu. Už to chápu. Aby jsme my mohli vylepšit tady tuhle tu zbraň, tak potřebujeme je. Úroveň 1 kleštiček, úroveň 2 kleštiček, blablabla, a my nejsme ani úroveň 1. Chápem se, dobrý, už jsem na to přišel. Já jsem myslel, že ty kleštičky sbírám teďka chvílu. Ale v pohodě. V pohodě, tak. Takže tady už nic nevylepšíme. Kleštičky jsme nenašli. Tady něco máš. O, kleštičky, výborně. Kleštičky jsme našli, no tak to je zázrak, dobrý. Tak aspoň máme kleštičky. Já to tady ještě projdu. No, prostě to jsem chtěl říct ohledně té zbraně, tak vlastně to, co jste si toho měli vzít, je to, že jako mám rád, když má zbraň více nábojů v zásobníku, když prostě má větší zásobník, OK? Takže to je to jediné, co jste si z toho vlastně měli vzít, a proto mám já vlastně radši tu pistolku, a moje složitý vysvětlování chápe velmi málo lidí, OK? Když nad tím teďka tak přemýšlím, tak proč kurva vůbec natáčím, když tak složitě vysvětluju, no to je jedno. Protože mě to baví samozřejmě. Každopádně. Vylezeme teda už ven z téhle z toho skladu. Nail bomb, jo, hřebíková bomba, OK. Tak dík. Já vím, jak to funguje. Že to je něco jak molotov. Bingo. I wanted to get it, but it seemed too dangerous with all the infected on that part of town. But fuck it. Joel needs a car. What if it's damaged? No jistě, Joel potřebuje prostě káru, takže jdeme, vole, pro baterku. I když tam bude milion nakažených. A tak co, máme hřebíkovou bombu, že? Kde tu hřebíkovou bombu mám? Ne. Já si ji chci prohodit akorát. Můžu si ji prohodit? Jo, ona je tady nahoře, já jsem dement, aha. Ona je tady nahoře, ta hřebíkovka, fajn. No, tak jdeme. Jdeme, ještě bych tam chtěl zajít v dnešní epizodě. Ještě bych tam chtěl dojít. Hlídáži, jo, jasně. Počkej, on má sklad zbraní doslova v kostele. No ty píčo, on má prostě sklad zbraní v kostele, vole. On má prostě sklad zbraní v kostele, však v pořádku. V pořádku. To je tak normálně. Se dělá sklad zbraní v kostele. Tak, už nemáme pojivu opět. Něco tady, nic. Aspoň nějaký prášky bys mi mohl dát, ty vole. Nemá, nedá, prostě. Jo, má, dobrý, 5, ber to. Tak, a co tady? Paper. Skupina runnerů odpalila většinu bomb na jihu města, je na čase nastražit další. Nezapomeň si do mapy poznačit polohu všech bomb. To už my máme dávno, no, poznačené. I když já na tu mapu stejně nečumím.
Čas vyrazit. OK. Ale musíš to přelíst. To není daleko. Tak, něco za hroubečkama. Ty vole, tady tohle místo mi připomíná strašně jeden level z Resident Evil 6, vole. A my, jestli někdy budeme hrát Resident Evil 6, tak to bude, ty pičo. Tady to hoří, nádhera. Špekáčky si opíkal. Jo, za touhle bránou už jako nechodíš, jo? Tam už nebydlíš. Slyšeli jste to? Jo, klikr. Klikr tu je. A i tady. Tak pojď. Klikr přežije dvě... Co to bylo? Nepřežije. Ty pičo. Uni! OK, dámy a pánové, tentokrát to ale nebyla moje chyba. Tentokrát to nebyla moje chyba, protože nějakej debil, nějakej vole byl vyjebanej, mě prostě blokoval. Prostě mě byl blokoval, OK? OK, dámy a pánové, miliontej pokus před náma a... Já pomalu ale jestli začínám přemýšlet nad tím, že si tu hru dám na easy, protože, vole, nemám rád, když neustále chcípám a zároveň nemám rád, když se lidi musí udívat na to, jak neustále chcípám. A tím pádem přemýšlím nad tím, že budu trochu posránek a trochu malá píča a dám si to na easy. Pomalu, ale jistě. Protože už mě to přestává bavit. Už mě to opravdu přestává bavit. Tak. Tady o nás naštěstí neví ještě. Ale doufám, že tady skurvený NPCčka mě je nealertnou. Do prdele. Mrtvej, fajn. Kurva. Přeby. Dobrý. Pozbíráme nějaký náboje. Nepozbíráme. Ty vole, teďka bych tě málem zastřelil, vole, kdyby to bylo v realu, hochu. Jsi tam tak vlezl, vole. Jako by se nechumelilo. Tak. Tady už žádní nejsou, doufám. Jenom baseballka. A to se hodí baseball. Ne, to je prkno, klasický. To je prkno, klasický. Tak, co tady? Zamčí, no. Tak jak se tam dostanem? Move quietly, OK. Neříkal náhodou, že už za touhle bránou to nezná? Ona si myslela jako, že kompletně za touhle bránou. Tady nějací dva mumínci, super. No, asi si úplně nedělal prdele, jich tady fakt jak najebáno. Jdem náboje. Mumínky jsme tam nechali, protože vole... Tam je to ohubu. A klikříci, nádhera. Tady někdy fakt v tom Last of Us se vyplatí nebojovat se všema zombíkama, OK? Vyplatí se někdy je prostě obejít a srát na ně. Třeba tady slyšíme klikříka. Tak se vysedeme tady na klikříka a proplížíme se.
Pěkně tady, tak. A je to. A nikdo o nás neví. Jenom tady, hej, tady byl doslova Luke, vole, s nula šípama, jebe. Ta hra si prostě řekla, že hej, dám ti prostě nula šípů. Dobrý, ne? To je pičo, v prdeli, vole, fakt na tu normální obtížnost. Tak ale kam teď? Tady nahoru musíme. Stopro, musíme tady nahoru, no. Tak. No, využili jsme kudlu, škoda. Jsme nemuseli. To jsme nemuseli, ale využili. Dáme si papu. Počkej, ale tak s tadyma jsem došel. Kamaráde, takže já musím tady nahoru. Já musím asi tady nahoru. To bude možná průser. Tak. Spinkej. A tady je klikr a ten mě nevidí, tudíž já můžu nepozorovaně se kolem něho proplížit, chápete? Říkám nepozorovaně se proplížit a on tady přeběhne. Já to mrdám do píči, já to mrdám. Tak a tady už by teda mohla... už by tady mohlo být něco. Nebo něco, už by tady mohl být východ, tak? Už by tady mohl být i východ. Ale zatím nevidím východ. Tady můžeme slyšet, kamoše. Když tady jsou ti dva kamoši, vole, když tady jsme došli. Tak dělá si prdel ze mě ta hra? Nebo co? Jak si z něj mohl nevšimnout? Jak si z něj mohl nevšimnout? Kdybyste mi dal bouchačku, mohla bych vám pomoct pár těch zombíků zabít? Kdybyste to actually řekla, tak bych ti to třeba dal. Já nevím, co s tou hrou je, vole. Co tomu jebe, je to PlayStation, takže to prostě... To není chyba v tom, že by měl, vole, horší počítač nebo něco takovýho. To je prostě PlayStation hra, takže ta hra je prostě tak v piči, vole, samotná. No jo, no. A tady máme kamoidu. Aha, to je Ellie do píči. On the other side. What about going through here? What, the doggy door? Doggy door? Super, no. Very careful. Of course. Maybe you should have given her a gun. Okay, Bill. V tom domě je několik klikrů. Ty vole, ona skutečně promluvila. Zázrak, ona skutečně promluvila, dámy a pánové. Stay down. Držme se při zemi. Já už mám jenom jednu kuldičku, ale... Já mám jenom jednu kuldičku, tak počkat, já si vyrobím. Tak, a teď máme dvě kudličky a to by mělo stačit. Ty vole, já jsem tady tuhle úroveň ještě neposral. Zázrak, ty píčo. Zázrak, že jsem tuhle úroveň ještě nepokadil, no. Tak a už nemáme žádnou kudličku a to by mohlo být celkem problém, jestli se tu objeví ještě nějaký klikřík, no. To bude muset být brokovnička. Na tady tohle z toho kamoša.
dámy a pánové. Tak, a teďka už, ne, teď zase nemám pojivo. Furt s tím pojivem něco. Počkej, ještě nahoru se chci podívat. Nahoru nemůžu. No, co chceš? Co tady polezeme, vole, přes dětský strom, nebo co? Tak jo, no. Tak polezeme, když to říkáš. Máš nějaký idea, kdo by tudy mohl jít, jo? O, počkej. 65, ne! Ještě deset. Výbušniny, fajn. Tady nemůžu jít, on šel tady nebo kam šel? On tady přelezl? Ne, to je pičovina. Tak kam šel zas? Tady je Ellie, no tak on šel dovnitř. Je to tady dost zamořený, no, tahle část města. Tady to není, jak jsem říkal, malé skupinky zombíků, tady je to fakt, vole, velká skupina, no. I takové části se můžou objevit, i takové hejníčka, no. A tady můžeme jít nahoru, zázrak. Co je tady? Plno. To je tím, že já nepoužívám tu pušku, no. Tady někdo bydlel. Tady měl někdo mýmčo. Tím jsou pravděpodobně všichni mrtví, no. Kde nic, tu nic, dopis. 4. října, je to oficiální, škola je zavřená, nám neručí to aspoň něčemu. Je ta nákaza dobrá, žádná škola, žádný domácí úkol, což mi vyhovuje. Máma a táta se hádali, chvíli na sebe řvali, pak si zase něco šeptali. Máma chtěla, abychom odjeli k její sestře, a táta říkal, že jsme v tu bezpečí. A máma měla pravdu, že se ta nákaza k nám do města nedostane. 6. října, táta mě seřval, že jsem poslouchal rádio, že prý jsou ve zprávách jenom kraviny. Máma se k němu přidala a dělala, že se nebojí, ale já vím, že má strach, oba mají strach. Myslím, že táta to včerejšku lituje, Rex spal se mnou v posteli, ale táta neřekl ani slovo, přišel, podrbal ho, povzdychnul si a zase odešel. Táta ho a takhle vůbec nezná. Minulou noc táta mámu utěšoval, teta Karen je mrtvá, aspoň myslím, že jsem to slyšel. Když jsem ráno snídal, nemluvili o tom, dělali, jako by se nic nestalo, tak jsem byl taky zticha. Zastavil se tu strážník John, zapovídal si s tátou, teda spíš si spolu něco šeptali, jako by tohle šeptání nebylo málo doma. Později nám táta řekl, že musíme z města odjet, najít si nový domov, že nás ochrání armáda, můžou si sebou vzít jenom jednu tašku. Máma tam jenom tak bez hnutí seděla. Tam, co jedeme, nesní žádný zvířat, jeli jsme s Rexem na kraj města, tam jsme mu sundali obojek a pustili ho. Cestou zpátky táta pořád mluvil o tom, jak se bude mít dobře, že určitě chtěl být volný. Tak Pesan už, vole, umřel asi v prvních 10 dnech, vole, kdy byl vypuštěný, ok, to tak. A je to tady, táta říká, že budeme zpátky, protože než se naděje, myslím, že jenom kecá, no. To kecal, no. A to je hodný, že nás jako utěšila. Pojďme najít Billa, no. Pojďme za Billíkem. Kudla! Yes! Tady nějaké šípy. Ty vole, kdo si tady furt vyráběl ty šípy do píči? Pomoz mi s tím. Garážová vrata. I tell you, there's that truck sticking out of the school right there.
Come on. There's a bunch of them up there. No, dámy a pánové, já si myslím, že my se do traku podíváme až příště. Každopádně děkuju moc, že jste se podívali na tuhle epizodu. Budu samozřejmě strašně moc rád za každý like, odběr či sdílení. Budu taky moc rád, když si podíváte na moje ostatní videjka, když okomentujete tohle videjko a budu moc rád, když přijdete v pátek na stream. Děkuju moc, že jste se podívali. Doufám, že vás tahle série baví a zatím čau.